Takže Šimon si obouchal dnes úspěšné kopačky. Šimone, další branka. Bylo to ta rozhodující, protože byla ta vítězná. Nakonec jsme vyhráli 3-1, kdy si střílel tu druhou branku. Byla důležitá, byla klíčová? Tak důležitá byla, klíčový byly, myslím si, všechny tři, protože díky té první jsme neprohrávali, díky moji jsme vedli a díky té Ledyho, teda Broni, my mu to Ledy nachystal, jsme se mohli uklidnit a vedli jsme pak góly a mohli jsme už hrát s větším klidem. A důležité bylo také to, že ta tvoje branka padla tak krátce po začátku druhé půle. Jo, tak je to, vždycky je to důležité, ty vstupy do zápasu, nebo když končí zápas nebo poločas, to se tak říká, že hráči většinou bývají buď v šatně, nebo teprve už se vidí v šatně, takže to je takový ošemetný a naštěstí to dneska vyšlo nám, že jsme dali ten gol my. Přesto Budějovice byly nebezpečné, proč? Budějovice byli výborní, oni byli strašně pracovití, běhaví v prostředku, ti útočníci byli rychlí, příjemní, takže se snažili hrát tímhle stylem a my jsme se na tom si dávali velký pozor, což se nám povedlo. Vepředu hrál nakonec Libor Žondra, to znamená, ta taktika se nemusela měnit oproti tomu, na co jsme zvyklí. Pomohlo to? Tak taktika by se asi neměnila, nikdy by Libor nemohl hrát a samozřejmě my jsme rádi, že hrát mohl, protože ta jeho výška a síla, tak soupeř musí na něho myslet víc. No. Naopak na druhé straně nehrál Jan Šimák. Potěšilo vás to, nebo jste to vůbec nebrali jako důležitou věc? Vůbec nevím, proč nehrál, jestli kvůli zranění, tak to určitě není potěšující, protože zranění nepřijde nikomu. A tím, že nehrál, tak tam dali rychlého útočníka, takže nahradili jeho chytrost vlastně rychlostí a důrazem. Ty jsi si tady minule po zápase trošku stěžoval, že je tady taková ponurá atmosféra, přestože jsme vyhráli, tak bylo to dnes trošku lepší. Jo, dnes to byli aspoň rozlí světla. No.